čau všichni. Tak já vás zdravím při pátku. Víkend je před námi. Tady vidíte, jak to vypadá. Poletuje něco. Něco se sněhem. A já jedu na Javor, protože tam vezmu nějaké věci. Takže si řekneme něco ke včerejšímu zápasu Carlose Terminátora Vémoli s Petrem Pínem Ondrušem a nějaké věci kolem. Tak jdem na to. Tak já nevím, jestli jste včera koukali, ale ono to dávali teda na autůčku na Sportu. Jednalo se o zápas našeho skvělého a dá se říct průkopníka MMA Carlose Vémoli a našeho šampiona v kickboxu Petra Ondruše. Jelikož já tyhle ty sporty moc nesleduju, tak to mám vlastně z toho, co jsem slyšel o nich, čím jsou. Bo Carlos je vidět každou chvilku, že jo, na YouTube. Pína toho jsem, musím říct, ani neznal. Až po tom, co se začali s Carlosem pošťuchovat, nebo spíš Píno pošťuchoval Carlose, že mu otevře hubu od ucha k uchu a podobně. Tím to začalo, že ho vlastně vyzval na souboj. Ale vyzval ho na souboj do klece podle pravidel MMA, což jako bylo docela takový riskantní, protože to je vlastně pole, kde je Carlos jako doma, že jo. A tak jako Carlos prostě říkal, že by Pína nevyzval v kickboxu, protože ví, že tam je prostě on jako doma, no tak Píno, ale Carlos se vyzval, jo. No a Carlos samozřejmě v těch předzápasových rozhovorech a pošťuchovačkách a všem možným říkal, že to bude v prvním kole ukončený TKO. To asi znamená, že ho prostě sejme a bude konec. No, až tak to úplně nebylo, jo, říkali včera vlastně ty komentátoři, co to komentovali, že i Pino si zaslouží jako obdiv, že se jakoby docela držel, no, tak když bych to srovnal s tím, co jsem viděl já naposledy, tak to bylo o trošku delší, kvalitnější, jak zápas Filipa Grznára s Andrádem, jo. Jakož Filip prostě taky není zápasník a chtěl to vyzkoušet, tak se utkal se zápasníkem MMA, no a samozřejmě byl vidět ten rozdíl, jak jsou ty sporty odlišný, jo. Že na tohle to nestačí prostě jenom svaly. No takže já nevím, jestli to první kolo, teď si říkám, jak dlouho trvalo, jestli 4 minuty, ale v tom prvním kole ten zápas teda Pino vzdal. Poté, co vlastně ho Carlos dostal na zem, jo, což je v jeho případě prostě to je konec, protože to říkal i další MMA zápasník, který s Carlosem zápasil, Petr Monster Kníže, tak ten to říkal, že jo, prostě, že jakmile vás Carlos dostane na zem, tak je konec zápasu. No a tak to bylo, že jo, no prostě dostal na zem, ještě tam trošičku jako něco
se bojovalo a jako vzal ze zadu, prostě pod krkem, jo, druhou rukou mu jakoby takhle tu hlavu, jo, píno to prostě od to, že jo, prostě to jakoby ukončil, no a podali si, Pino podal Carlosovi ruku, což bylo docela jako dobrý gesto, asi za to, jak do něj před tím zápasem pořád rejpal. No a konec, no. Carlos je na MMA úrovni prostě špička a Pino prostě zase kickbox, no, takže tak. Takže tolika k zápasu. Já akorát dneska čekám hovor od Honzy, který vlastně včera byl v Praze a říkal, že se tam poptá něco okolo té sbírky, jak by se to dalo řešit. Já jsem ještě dneska ráno psal s druhým administrátorem facebookové skupiny. Jedná se o BMB klub, kde jsem taky členem. Ptal jsem se ho tam, protože oni vždycky na... Když mají v létě sraz s autama v nějakým třeba kempu, tak tam mají akci dobročinnou, že třeba vybírají na něco peníze. Tak jsem právě psal jednomu z administrátorů, jakou s tím mají zkušenosti. Jaký s tím mají zkušenosti s tímto sbírkou. Že vím, že to prostě není jakoby žádná sranda, aby to bylo legální. No a on je právě psal, že jeho sestra komunikovala s nějakým advokátem nebo s advokátkou a bylo jí řečeno, že na nějaký úrovni uzavřeného klubu se to ještě nějako dá, aniž by se to muselo prostě všelijak řešit a projít to, já nevím, čím vším. Ty tady chceš křižovat se jako co? Ale že jak je to veřejně, tak aby se to mohli účastnit lidi prostě všude možně, tak to úplně neví. Že uvidím, s čím přijde ten Honza. Akorát něco večer psal a dohodli jsme se na telefonním kontaktu s tím, že mi dneska zavolá a snad jenom něco tam proběhlo, že to není až tak moc jednoduchý, což já jsem samozřejmě se taky dočetl na internetu. Takže uvidíme, no, co bude a nebude. BMW klubu, hele, jestli tam je kolem 2 nebo 3 tisíc lidí, takže si myslím, že jako tam by taky mohl nějaký příspěvek dopadnout, když se vezme ta masa těch členů. Vemte si, že na té mojí facebookové skupině Mikeš není pán a nikdy nebude dva, tam nás je skoro 4 000. Jo, já neříkám, že chci po někom peníze, ale když ten Honza prostě nějak se to podařilo vyšéfovat, tak bych se určitě zmínil
o tom, že nějaká taková akce probíhá. A vidělo by se. No, pak samozřejmě to můžu svým známým jakoby ukázat. Můžu to ukázat i motorkářskému klubu, kterýho jsem byl chviličku součástí, kde jsou taky jakoby moji kamarádi. Jako taky bych to mohl na dost míst postoupit. Ale uvidíme, no, nebudu se bíhat. No, jinak to počasí, to je prostě děs, no, to vidíte. Teď tady jsou nějaký 2 stupně. Máme zase teda po sněhu. Konečně se mě podařilo dneska v ranních hodinách vydat video. Chtěl jsem udělat medailonek s naší kočkou. Tak jsem pozbíral fotografie za několik let. A udělal jsem vám takový video. Neberte zřetel na název, protože názvem jsem se inspiroval u současných youtuberů a je to ode mě spíš taková legrácka. To samý u druhého videa, který vyšlo dneska ráno a který jsem dal nahrávat už včera v 17 hodin. Bohužel u nás ten internet tak strašně lítá, že nahrávám video celou noc. Název teda rovněž stojí za to. A tak byla to jen taková srandovačka. Jakože, a fakt jsem se musel chechtat, když jsem to tam psal, že kočka prankovala myš a mrtvá myš telefonuje kočce a tak to je jako, to jsem se fakt chechtal. No, nejste moc dobře osvětlený, pánové. Možná bych to auto nechal aspoň nějak rozblíkaný. Když je takovýhle šero. Jinak záda pořád tak nějak na stejno. Válím se doma. Nahřívám to vaškem. No, myslel jsem si, že vám dneska aspoň udělám nějaký trošku hezčí video, ale to počasí fakt stojí za prd. Běhání z rozhledny bylo vidět na zemi. Na silnici je taková ta čvachta podivná, ale to je hammer, ne? To nemá asi na sněhu problém. No, na silnici je taková ta podivná čvachta, která hrozně ráda drží auto. Pak třeba se vám to trošku šmejkne, tak z ty čvachty se dostate, jaký sranda. A
je to taková ta nízoučka, ta nenápadná, nic vysokýho. Já nebevně doufám se lížit na tom. Když jedu co krok to prd, tak jako na tomhle bych asi nepředjížděl. A tak každý chce tady na tom světě zůstat různou dobu, že jo. Někomu se tady vyloženě nelíbí. To já už jsem tady na několikátý pokus na tom světě. Že v 93. jak jsem vám říkal, to byla ta ošklivá... Hele, tady už ta cedule svítí. Uzavřena. Ano, tak co tam může být ale za sníh? V 93. to byla ta bouračka na kole, že jo? To mě vlastně paní vzala na té motorce, že jo, na nohu. To mě vzala z boku. A pak vlastně přišlo tohle z toho, že jo, na té babitě ten crash. Co vy tady zase myšlíte? To je v kraťasech, no. To jsou prostě blázni. Klasika, no, u toho konťáku se to takhle přicpává. To vím ještě moc dobře, když jsem tam seděl na vrátnici. Ty dva nebo tři měsíce, než nás vyházeli všechny. Že tam je jako ten provoz těch nákladních aut velký. Jinak jsem včera po dlouhý době vůbec jako nekoukám na zprávy v televizi. Koukám na hodiny, bylo nějak 7:30 a říkám, tyjo, bych si mohl zkusit pustit zprávy na Nově, ale jako bych to neudělal, tak jsem o nic nepřišel, protože to je na jedno brdo. Někdo někoho zabil, teroristi se odpálili tamhle. Jako asi chápu, že mají být lidi informovaní, ale to je prostě pořád dokola samý negativa. A zkouknul jsem včera Dunkirk film. Inspirovaný skutečnou událostí z války.
A musím říct, že ani to mě nenadchlo, protože to tam bylo točený v několika jakoby časových pásmech, ale prostě ani tak, mě to nic neřeklo. V tom válečný film jako můžu, třeba Černý jestřáb se střelen, Zachraňte Wayna Ryana, prostě některé kousky jsou fakt dobrý. Tohle mě teda ale nebralo vůbec. Koukám, tady jsou auta na parkovišti. Tyjo, co tady je karavanu? Je moment, oni tady prý jsou dneska nějaký filmaři. Aspoň co se mi doneslo z Javoru. Že prý dneska tady jsou nějaký filmaři. Tady běhají lidi. Vypadá jak nějaký zápolení v běhu. Uvidíme, co zjistím na Javoru. Minimálně včera, no, jestli tady byli, nebo jestli se natáčí běh. Fakt nevím. Fakt, že zase nejedu strašně brzo. Nejedu asi. No, věci jsem předal. Dal jsem si kepinu a kafe. Výhoda je, že když takhle člověk poslouží, takže ještě taková ta slušnost, že vám třeba navíc k té ceně koupí kafe, limonádu, což je jako fakt super. A teď mě ale umrzla ruka, protože jsem mluvil, asi půl hodiny jsem telefonoval s Honzou. Honza, to je ten z komentářů. A musím říct, že jsme jednak bezvadně poklábosili. A tady se prý fakt něco natáčí, nebo co, no? Mě říkali. A probírali jsme právě, že tu možnost té veřejné sbírky, ale a možná není ani 1% hele, té šance, jo, udělat to prostě veřejně. Jednak to strašně složitý. A nějaký nadace, jako já nevím, nadace Karla Janečka a dalších, jo. Když se na to nedá vyprdnout. Protože ono, hele, jen to tak, jo. A já jsem to taky už třeba říkal ve videu. Jsme to s tím Honzou ještě jakoby vzpomenuli. Když se někdo zeptá, třeba mě, jo. Hele, a ty se jako nedojdeš k autobusu, nebo tak samozřejmě můžu akorát tak být sticha, protože samozřejmě k autobusu dojdu a dopravím se, jo. Pro mě je vlastně akorát to jakoby pohodlnější v tom, to auto, že nemusím se prostě s tou rukou
tahat k autobusu, no, protože to je vlastně závaží, který já nosím, takže se s ní nemusím tahat a zmrzovat, protože samozřejmě ta ruka prostě promrzne, jo. Kor, prostě ještě k tomu, jak mám ty strašné bolesti fantomový, což si najdete normálně na Google, fantomová bolest, tak prostě si skočím do toho auta a jedu přímým spojením, já nevím, do Hradce nebo kam potřebuju, jo, k lékaři. Samozřejmě, abych neseděl prostě celý den doma a neužíral se tím, jak je prostě všechno na dvě věci, tak tadyhle skočím do auta a místo toho, abych si prostě koupil cigarety za 90 korun, tak vám udělám video, já nevím, no, že v Ladenbachu, nebo když mám cestu do Trutnova a tak. Ale jako logicky vzato, skutečně neumřu. Jo, akorát prostě mě to jakoby strašně zjednoduší život. Nebo bude mi to i nadále zjednodušovat. Co si budem povídat, ono to auto je v podstatě taková jediná moje radost. Kdyby se třeba hodilo to, jak já jsem prostě pořád přispíval měsíc co měsíc na tu nadaci Venguli Svobodový Kapka naděje, kdybych se jim zase ozval já a mohli pomoct oni mě, no, ale oni prostě řešej děti, takže to by jak asi úplně neklaplo. Jako fakt nevím, jak to budu řešit dál. Nevím. Zavřeno. Co teď začalo pěkně něco padat. Pojedeme s rozvahou. Ono je špatný, že jsem se jakoby tím podnikáním zaseknul do té situace, ve které jsem, protože ono by pak vlastně jednodušeji šlo, kdyby se někdo rozhodl, že mi třeba chce pomoct. Tak by v tom jako nemusel být problém, jo? I ve větším samozřejmě, no. Takže ono, když by to bylo jakoby všechno na moje jméno, tak pak to zase volá nějaký call centrum. Já jsem to včera bloknul, takže oni, tak to jenom vyskočilo. Takže by to jakoby použili prostě na umoření dluhu bankám, ale jak jsem říkal, jo, mně není jedno, mně není líto bank, ten je ukradený, jo. Protože banka, já jsem za svůj život nacpal na úrocích strašný kvanta peněz. A banky okrádají prostě lidi dnes a denně, těch mě líto není. Jestli je mi někoho líto, tak to jsou lidi, který pro který třeba, já nevím,
10 tisíc nebo 12 tisíc je stejně jako pro mě prostě velká suma peněz a oni si u mě objednali telefon a nedostali ho. To je mi líto. To mě mrzí. Dodnes mě to prostě štve. Tohle jo, ale banky mě úplně jedno. A bohužel, zase je to určitě tak, že z toho, co mě strhávají měsíčně, mám takový pocit, že se napakují hlavně banky a pak možná v nějaký nějakým poměru úplně miniaturním fyzické osoby. No. Jako je pravda, když jsem si šel nomé založit do České spořitelny v létě účet, moje znám přišel, řekl jsem, hele, máte se mnou nějaký problém, když jsem u vás měl účet a potom jsem jakoby prostě přešel do toho konkurzu, ten účet byl zrušený, oni říkají, ne, nemáme, jestli chcete účet, můžete se ho mají založit. Takže já jsem normálně řekl, hele, dobrý, založil jsem si tam účet, s tím, že jsem se ještě dotazoval, jestli se nemůže stát, když mi na ten účet třeba někdo z YouTube, jako byl třeba ten Láďa, nebo i jiný lidi, poslali třeba pár 100 korun, já nevím, ať si koupím kafe, nebo ať to použiju na nějaký vejlet, nebo na něco, jo, ať udělám nějaký hezký video, jestli se nemůže stát, že mi to prostě jakoby zmizne. Tak skutečně od léta se mi z tohoto účtu nestrácí vůbec nic, jo, ano, taky není co, že jo, protože když tam něco přistane, tak je to obratem jakoby vybraný, ale bylo mi řečeno, hele, to by se to prostě měsíčně strhává, to co má, jo, a nic víc, prostě na nic víc nikdo sát nebude, jo, ale rozhodně bych si tam nenechal samozřejmě naposílat třeba 100 tisíc, jo, to jako bych se bál. No, takže takhle, že prostě účet já normálně mám, třeba na rozdíl od lidí, který jsou v insolvenci, protože těm samozřejmě na účtech sedí insolvenční správce. A mám i, to jste si všimli určitě na YouTube, v informacích, tam mám dokonce i to číslo napsané, jo, protože dost lidí mě třeba psalo, hele, o dost, v jednotech několika, no, mě třeba psalo, hele, pošli mi číslo účtu, já ti chci něco, a já říkám, hele, já nic nechci, nic mě ani neposílej, jo, člověk se pak cítí jak nějaký žebrák, tak to číslo jsem tam jakoby do těch informací vložil, tady zase někdo topí kočkama. Ale nelpím na tom, aby se mi tam scházely nějaký sumy. Jo, třeba říkám, dělám nějakou práci na YouTube, někomu z vás se to může třeba líbit, když se jedem někam podívat, řekne, ty jo, to bylo dobrý video, a mu tam pošlu 100 na kafe, tak super. Jako s tady těma drobnejma nemám sebe menší problém. Hlavně díky tomu YouTube já třeba jsem poznal i spoustu super lidí, jo, se kterýma prostě si rád napíšu, nebo oni když mi napíšou, hele, já pojedu kolem,
ten Marcel, tyjo, za mnou přijel až z Moravy, tyjo. Prostě neuvěřitelný. A píšeme si prakticky furt. Co je novýho, co kdo dělal. Takže říkám, můj třeba YouTube je opravdu odlišnej od většiny YouTuberů, jo, protože já prostě nedělám pranky, nedělám tady ty různé věci, já prostě jenom vysledujete jenom život člověka, který to prostě daleko nedotáh, který se prostě snažil něco dělat, to vybouchlo. V podstatě sledujete na YouTube takovou jakoby v uvozovkách lidskou trosku. Důležité je se hlavně pobavit, že jo, jak to tam psal požírač hrochů. To si myslím, že se úspěšně daří. Třeba bych to nějakou miliardářskou tetičku asi. Bohužel jsme jednu takovou s bratrem měli. Nedávno, letos bohužel umřela. A to by bylo zase na dlouhý vyprávění. Strašně, strašně moc študovaný člověk. Celý život se pohybující v soudství. Po soudech. Samozřejmě na té straně dobrý, ne na té jako já. Mě třeba, já třeba nemůžu překousnout, je to v podstatě jedno, ať si dělá, co chce, kdo chce, jo. Ale trošilinku mě tak jako mrzí, když pak vidíte maminky s dítětem, který jsou třeba samoživitelky, a co, prostě mají to z ruky do huby, a pak přijde prostě romská rodina, někdy na pracák, a odchází s desítkami tisíc korun, jo. Tohle mě prostě strašně mrzí. Proto i když jsem ještě podnikal a nějakou korunu jsem měl a říkám, napsal mě třeba kamarádka nebo někdo, hele, nedal bys, hele, nepřispěl bys, jsem vždycky dal a přispěl. Když to prostě bylo na nějakou věc, která byla potřeba a já jsem bez toho jakoby uměl přežít. Bez toho prostě, že nebudu mít, já nevím, 1000 korun, tak jsem je dal na dobrou věc. To vypadá nějaký tyjo sníh s deštěm. Ale je to tak, že prostě pomáháte mě hodně, ty pomoci od vás jsem se dočkal už několikrát, rozhodně se nemám na co stěžovat,
žiju a tak. Že já už se blížím zase k svýmu domovu. S váma se rozloučím. Že se mějte hezky. Užijte si víkend. A si myslím, že se o víkendu uvidíme. Zatím se mějte hezky a čau.